Vánoční dárek si připravilo pro všechny své příznivce také Severočeské divadlo v Ústí nad Labem, které v posledním měsíci roku uvedlo z brusu nové představení s názvem Sněhová královna. Jedná se o pohádkový balet na motivy známého příběhu Hanse Christiana Andersena, který režírovala Marika Hanousková. Premiéru měla Sněhová královna už 2. prosince. Já jsem relativně nováček, já jsem zpracovala zatím vždycky jenom takový tragický příběhy, například Jekyll a Hyde nebo Dům Bernardy Alby, to jsou všechno relativně temné příběhy. To je moje první jaksi pohádka, ačkoliv dalo by se říct, že Andersen úplně není typicky pozitivní pohádka, je tam trošku cítit temno, takže jsem se na tu práci velice těšila a doufám, že to dopadlo dobře. Dali jsme do toho všechno. Představení je určené jak pro děti, tak pro dospělé. Jak jsem řekla, je to Andersen, takže Sněhová královna chvilkama je temná, ona je zákeřná, je zlá, je vypočítavá, takže tyhle ty scény opravdu dali jsme tam to, co by tam podle mého názoru mělo být. Ale myslím si, že děti to unesou. Myslím si, že by je to mohlo bavit. Právě je to souboj dobra se zlem, kdy nakonec dobro zvítězí a s tím se setkáváme i v životě normálně, takže jen je na to připravit. Šéfka baletu Ústeckého Severočeského divadla Margarita Plešková mladou choreografku Mariku Hanouskovou jen chválí a věří, že se Sněhová královna bude líbit i divákům. Jsem velice spokojená s prací všech členů souboru, za prvé a za druhý, i všem těm lidem, které dělali kostýmy, dekorace a tak dále. Takže doufám, že ta premiéra moc lidem bude líbit a doufám, že těch repríz bude hodně. Příběh o obětavé lásce Káje a Gerdy a o tom, která se Gerda vydává na dalekou a nebezpečnou cestu, aby svého milého zachránila, můžete v divadle vidět například v úterý 20. prosince od 19 hodin.